6. června 1944. Spojenecké pěší a obrněné divize se začínají vyloďovat na pobřeží Normandie ve Francii. Tato historicky největší námořní invaze představuje jeden z nejzásadnějších zvratů druhé světové války a stává se počátkem konce války v Evropě. Brzy poté začíná Heinrich Himmler, šéf SS, organizovat elitní jednotku dobrovolníků, kteří budou v případě okupace Německa vést partyzánskou válku. Tito dobrovolníci jsou převážně z řad extremistických členů Hitlerjugend a jejich cílem je narušovat a oslabovat okupační síly a odbojové skupiny, provádět sabotáže a zdržovat postup spojenců. Říkají si Werwolfové a nejfanatičtější z nich je Ilse Hirsch. Ilse Hirsch se narodila 21. května 1922 v Hamu, který byl tehdy součástí Výmarské republiky, což byl název pro německou vládu v letech 1918 až 1933. Ilse bylo pouhých 10 let, když byl 30. ledna 1933 Adolf Hitler prezidentem Paulem von Hindenburgem jmenován do funkce německého kancléře. V 16 letech vstoupila do Svazu německých dívek, což byla ženská sekce Hitlerjugend. Tyto organizace vedené Baldurem von Schirachem byly hlavním nástrojem, který nacisté používali k indoktrinaci mladých lidí nacistickou ideologií, čímž formovali přesvědčení, myšlení a jednání německé mládeže. Zatímco v lednu 1933 měla Hitlerjugend přibližně 100 000 členů, do konce roku se jejich počet zvýšil na více než 2 miliony. Židé do těchto organizací nesměli být přijímáni. Chlapci a dívky byli vedeni k rasovému uvědomění i fyzické zdatnosti pro budování nové budoucnosti Německa a často byli přítomni na shromážděních a pochodech nacistické strany. Protože Hitlerjugend a její ženská sekce Svaz německých dívek byly nacistickými představiteli považovány za plně árijské organizace, byl v jejich řadách podporován předmanželský sex. Na sjezdu v Norimberku v roce 1936, kde bylo přítomno asi 100 000 účastníků mládežnických organizací, se 900 dívek ve věku od 15 do 18 let vrátilo domů těhotných. Zatímco chlapci se účastnili vojenského výcviku, aby se z nich stali budoucí bojovníci a vojáci pro válku, dívky se připravovaly na budoucnost manželek a matek. Svaz německých dívek kladl důraz na skupinovou atletiku a moderní gymnastiku, které německé zdravotní úřady považovaly za méně namáhavé pro ženské tělo a lépe připravující na mateřství. Tyto aktivity také sloužily k demonstraci hodnoty spolupráce. Svaz připravoval dívky na péči o domácnost a rodinu a dívky se učily dovednostem, jako je šití, ošetřování, vaření a domácí práce. V roce 1936 se členství v nacistických mládežnických skupinách stalo povinným pro všechny chlapce a dívky ve věku od 10 do 17 let. Rodiče, kteří odmítli svým dětem vstup umožnit, byli vystaveni vyšetřování ze strany úřadů. Hitlerjugend a jeho ženská sekce Svaz německých dívek dokonce vyzývali své členy, aby hlásili svým vedoucím, co se děje v jejich školách nebo kostelích, a také pokud jejich rodiče nebo sousedé nejednají v souladu s režimem. Důležitou roli při šíření nacistických myšlenek mezi německou mládeží hrály také školy. Německé děti byly od prvních dnů školní docházky zasvěcovány kultu Adolfa Hitlera a jeho portrét byl běžnou součástí všech tříd. Zatímco cenzoři odstraňovali z výuky některé knihy, němečtí pedagogové zaváděli nové učebnice, které učili žáky lásce k Hitlerovi, poslušnosti vůči státní moci, militarismu, rasismu a antisemitismu. Ilse Hirsch, fanatická vyznavačka nacistické ideologie, se stala jednou z hlavních organizátorek Svazu německých dívek ve městě Monschau. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy Německo napadlo Polsko. Do vypuknutí války v roce 1939 již Hitlerjugend připravila generaci mladých lidí, kteří měli bojovat ve válce a obsadit cizí území.
Mladí muži a ženy, kteří vstoupili do Hitlerjugend na počátku 30. let, se učili praktickým dovednostem a nacistickým myšlenkám. Ti, kteří již dosáhli 18 let, využili těchto znalostí ve službách německého válečného úsilí. Pracovali jako vojáci, policisté, sekretářky, zdravotní sestry a lékaři. Další generace členů Hitlerjugend však byla ještě příliš mladá na to, aby vstoupila do armády a dalších nacistických organizací. I oni však měli ve válce svou roli. Hitlerjugend a Svaz německých dívek se podíleli na aktivitách souvisejících s válkou, například na organizování balíčků péče pro vojáky na frontě. Starší chlapci a dívky byli dokonce nasazeni na některých územích anektovaných Německem před válkou a na jejím začátku. Nacisté se domnívali, že etnicky německé obyvatelstvo, žijící mimo hranice předválečného Německa, je třeba znovu germanizovat. Členové Hitlerjugend v těchto komunitách vyučovali německý jazyk a různé německé kulturní tradice. Když bylo jasné, že nacistické Německo válku prohrává, potýkal se nacistický režim s nedostatkem pracovních sil. Spojenecké nálety zničily velké části německých měst, což způsobilo logistické problémy a zhoršilo situaci s bydlením a zásobováním. Během náletů režim využíval mladistvé k obsluze protiletadlových zbraní. Mládež také po náletech pomáhala civilistům vyhnaným z domovů v důsledku zkázy prostřednictvím nejrůznějších humanitárních činností. Dívky například pracovaly ve vývařovnách, pomáhaly těm, jejichž domy byly zničeny a sloužily jako pomocnice zdravotních sester. V roce 1943 vytvořila Waffen-SS, vojenská složka SS, zvláštní divizi ze členů Hitlerjugend. Tato divize nesla název divize SS Hitlerjugend nebo 12. tanková divize SS Hitlerjugend a skládala se z chlapců narozených v roce 1926, takže jim v roce 1943 bylo 16 nebo 17 let. Divize byla nejprve nasazena ve Francii, kde vykonala několik masakrů, například masakr 156 kanadských válečných zajatců v opatství Ardeny. Tato divize také měla na svědomí odvetné zabití Francouzů, známé jako masakr u Ask, při němž bylo zavražděno 86 mužů. Kromě toho tito mladíci bojovali proti vojákům spojenců v bitvě o Normandii ve Francii a v bitvě v Ardenách v Belgii. V posledních měsících války byli muži ve věku od 16 do 60 let povoláváni do nové obranné domobrany zvané Volkssturm neboli Lidová bouře. Tato domobrana se připojila k pravidelné armádě v posledních obranných bojích proti vojskům spojenců. Volkssturm tvořil jednu z posledních složek totální války, vyhlášené ministrem propagandy Josefem Goebbelsem, která byla součástí nacistické snahy překonat vojenskou sílu nepřátel silou vůle. Tisíce mladých lidí, špatně vybavených a nedostatečně vycvičených, bojovali a umírali za německé válečné úsilí, i když se porážka stala nevyhnutelnou. V posledních měsících druhé světové války, kdy se vojska spojenců tlačila hlouběji do nacistického Německa a sovětská rudá armáda přitlačila německou armádu na východní frontě, hledali Hitler a jeho nejvýše postavení muži poslední východisko, jak udržet svou ideologii při životě. Koncem léta 1944 zahájil Heinrich Himmler operaci Werwolf a nařídil Obergruppenführerovi SS Hanzi Adolfu Prützmannovi, aby začal organizovat elitní jednotku dobrovolníků, která by tajně operovala v týlu nepřítele. V původním pojetí měly být tyto jednotky Werwolfů legitimními uniformovanými vojenskými nebo polovojenskými formacemi, vycvičenými k zapojení do tajných akcí za nepřátelskými liniemi stejným způsobem jako speciální jednotky spojenců, například Komandos. Nikdy neměly působit mimo kontrolu německého vrchního velení nebo bojovat v civilním oblečení a očekávali, že v případě zajetí s nimi bude zacházeno jako s vojáky. Dne 23. března 1945 však Goebbels pronesl řeč známou jako Werwolfský projev, v němž vyzval každého Němce k boji na život a na smrt.
Od 1. dubna 1945 začínalo vysílání propagandistické stanice rádia Werwolf zvukem vlčího vití a písní s textem Mé vlkodlačí zuby se zakusují do nepřítele. V úvodním vysílání se uvádělo, že nacistická strana nařizuje každému Němci, aby se postavil na odpor a konal, nebo zemřel v konfrontaci s armádami spojenců, kteří se chystají Němce zotročit. Dále bylo ve vysílání prohlašováno: každý bolševik, každý Angličan, každý Američan na naší půdě musí být cílem našeho tažení. Každý Němec, bez ohledu na jeho profesi nebo třídu, který se dá do služeb nepřítele a kolaboruje s ním, pocítí dopad naší pomstychtivé ruky. Nezbývá nám, než se řídit jediným heslem – dobij nebo zemři. Britské a americké noviny hojně informovaly o textu vysílání stanice rádio Werwolf, což podnítilo fámy mezi okupačními silami. Rádio ozbrojených sil vysílalo následující: každý přátelsky se chovající německý civilista je převlečeným vojákem nenávisti. Vyzbrojeni vnitřním přesvědčením, že Němci jsou stále nadřazeni, věří, že jednoho dne bude jejich osudem vás zničit. Jejich nenávist a hněv jsou hluboce zakořeněny v jejich krvi. Úsměv je jejich zbraň, kterou vás mohou odzbrojit. Každý Němec je srdcem, tělem i duchem Hitler. Ilse Hirsch se k Werwolfům připojila počátkem roku 1945 a byla vybrána k účasti na operaci Karneval. Jednalo se o misi, jejímž cílem bylo zavraždit doktora France Oppenhoffa, německého právníka, který byl nedávno Američany, kteří převzali kontrolu nad městem, jmenován na pozici starosty Cách. Cáchy byly prvním německým městem, které padlo do rukou spojenců. Nacistický režim považoval Oppenhoffa za zrádce a kolaboranta a jeho vraždu nařídil Heinrich Himmler a naplánoval ji SS Obergruppenführer Hans Adolf Prutzmann. Jednotce velel SS Untersturmführer Herbert Wenzel a jeho zástupcem byl Unterscharführer Josef Leitgeb. Plánem týmu bylo přesunout se do prvního základního tábora v hustých lesích podél německo-belgické hranice. Ilse Hirsch, která město dobře znala a fungovala jako průvodkyně, měla vstoupit do města a lokalizovat jejich cíl. Poté, co by zjistila jeho denní program, předala by informace Wenzelovi a Leitgebovi. Po atentátu měl tým zamířit na východ k přátelským liniím a všichni se měli držet plánu, i kdyby se rozdělili. Cestovali by výhradně v noci a přes den by se ukrývali v chatách lesníků a myslivců. Všichni měli u sebe padělané doklady, které uváděly, že jsou členy říšské vojenské ženýní organizace. V případě dopadení měli své vyšetřovatele přesvědčit, že pracují na nedalekých pohraničních opevněních. Dne 20. března 1945 jednotka seskočila padákem z ukořistěného bombardéru B-17 do belgického lesa poblíž města Gemenich. Zabila pohraničníka na hranici a poté se přesunula do tábora poblíž cíle. Hirsch, tehdy 22-letá Hauptgruppenführerin, což byla hodnost kapitánky Svazu německých dívek, se oddělila od ostatních a sama se dostala do Cách, kde kontaktovala přítelkyni ze svazu a zjistila, kde se Oppenhoff nachází. Zbytek jednotky dorazil do Cách 25. března. Poté se skupina vydala na Eupenerstraße 251, kde Oppenhoff bydlel se svou ženou Irmgard a třemi dětmi. Byl pryč na večírku a tak požádali hospodyni, aby pro něj poslala. Wenzel a Leitgeb konfrontovali Oppenhoffa na zápraží jeho domu poté, co ho přivedli z večírku. Předstírali, že jsou němečtí piloti, kteří hledají německé linie. Oppenhoff se je snažil přesvědčit, aby se vzdali, protože válka je pro Německo prohraná. V tu chvíli překvapivě nezakročil Wenzel, který měl Oppenhoffa zabít, ale Leitgeb, který vytáhl pistoli, vykřikl Heil Hitler a střelil Oppenhoffa do čela. Těsně před příjezdem americké hlídky, která měla zkontrolovat telefonní linku, kterou Wenzel předtím přerušil, se atentátníci rozprchli. Při útěku z města Ilse Hirsch narazila na minu, která jí poranila koleno a Leitgeba zabila.
Poté kulhala zpět do svého domova v nedalekém Euskirchenu, rovněž obsazeném spojenci. Tam strávila nějaký čas v nemocnici, když nacistické Německo padlo. Po válce byli přeživší členové skupiny Werwolf vypátráni a v roce 1949 souzeni. Byli shledáni vinnými z vraždy Oppenhofa a odsouzeni k 1 až 4 letům vězení. Hirsch však nikdy nebyla obviněna, protože podle soudu nebyla na místě, když byl Oppenhof zavražděn. Ve 2 navazujících řízeních byly tresty odnětí svobody zbývajícím členům jednotky soudem dále zmírněny a nakonec od nich bylo podle zákona o beztrestnosti z roku 1954 z důvodu mimořádných nařízení zcela upuštěno. Cášský právník Hans Werner Fröhlich v roce 2013 zjistil, že předseda senátu v Cáchách byl od roku 1937 členem nacistické strany a členem zvláštního soudu zřízeného národními socialisty. Přísedící porotního soudu byl rovněž členem nacistické strany. Podle pátrání historika Hannese Hýra měl bývalý Untersturmführer Herbert Wenzel žít v dnešní Namíbii pod jménem Fritz Brandt a zemřít v roce 1981. Po válce Ilse Hirsch nechala svou nacistickou minulost za sebou. Usadila se, vdala se a měla 2 děti. Když 16. října 2000 zemřela, bylo jí 78 let. Pro Ilse Hirsch nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.